Jako připomínka křišťálové noci se ve čtvrtek 10. listopadu konalo hromadné čištění kamenů zmizelých, které připomínají osudy Židů deportovaných do koncentračních táborů. Ztracený les tím přišel vrátit i pan Milan Apel, který se tímto způsobem stará v Brně o dva kameny. Důvodů pro adopci měl hned několik. Bojím se, že nejsme uchráněni před ničím takovým i v dnešní době, že se nějaká zloba může obrátit k nějaké jiné skupině, už ne třeba Židů, ale třeba lidi jinak orientovaný. Tyto zlaté kostky umístěné před bývalými domy obětí většina lidí jen přejde. Na brněnských ulicích je lze ale vidět už přes 15 let. Projekt funguje po celé republice a rozšířil se sem z Německa. Byla to jedna ze součástí vypořádávání se vlastně německé současnosti s německou minulostí nacistickou. Kameny zmizelých ale nejsou jedinou připomínkou holokaustu. Po celém Brně se nachází hned několik pietních míst. Jedním z nich je například památník v budově Sokolovny na Kounicově ulici. Tento měsíc byly položeny další dva kameny zmizelých. Momentálně se jich v Brně nachází 260 a další budou v budoucnu přibývat. Adopcí takového kamene může památku brněnských Židů deportovaných do koncentračních táborů uctít téměř každý. Náplní takové adopce je pak především jejich pravidelné čištění a celková údržba. Pro Stisk TV, Lubomíra Závodská a Karolína Kučerová.